Část challenge, omluvám se, vypl se mi kameru, takže je to další část challenge. Vyhrál nikdo, bylo to rozhodně. Rozhodně, no. Mě zbývaly 3 piškoty, akorát, že se mi to vyplo, tak jsme to nechtěli dělat znovu. Protože by to bylo zbytečný. A teď jdeme na citron. Můžete si všimnout, máme tady každý vátají takový citrony. Takže, začni. OK, no. Já si ty semínka vydloubnu, že bych se s tím asi udusil. Jak jsem dětický, ty vole, hodně, to bych nás... Kuru nemáš žrat, jo, Alexi? OK, no. Jeho kanál najdete v popisku videa, klikněte se. Jmenuji se Lexo. Bude to tam. Takže, připravin. Pozor. Teda připravit, pozor. Start. Flip. Kdo to říct zažere? Hotovo. Vyhrál jsem. Úplně nechutný. Pardon. Mám vyhrál první kolo. Poča. To jsi spustila. Druhý kolo. Máme jenom 4, jo, takže nebude, když vyhraju, tak je to remíza. Připraven. Pozor. Start. Hotovo. První. Takže je to remíza. Remíza. Dobrý. Jo. A Příště možná dáme zase česnek a cibule. ne, to už bylo. OK. Ani si mobil. Proč? Budeme si dávat to nebo to? No a co s tím? OK. Takže, první otázka. Řekni mi... Nebude, já si budu dávat první a ty potom. OK, no. Zombie apokalypsa a nebo hmyzová apokalypsa, nevím. Zombie apokalypsa, protože proti hmyzu bychom asi neměli šanci, když umí lítat, lézt a v zemi. Zombie apokalypsa. A proč? Protože jsou strašně pomalí a měli bychom Náskok bychom měli rozhodně. přesně. A víc experience. O. Více, byli bychom málo, ale zase, Chytřejší a lepší. No, ty otázky. OK. Takže dál. Takže zombie, pomeranžová apokalypsa neboli pavoučí apokalypsa. Ještě jednou. Pomeranžová apokalypsa, otravný pomeranč, znáš to přece. Jo, jakože by tady chodili po otravný pomeranči s ákačkama, vole. Tak to ty otravný pomeranči. Přesně. A to druhý? Nebo pavoučí apokalypsa. Stejně bychom chtěli pavou, ale u oranžového pomeranče bych si aspoň dal. Semínko přátelství. Jo, třeba by nám dal. No, další otázka, nějaká A normální. počkej, co si vybíráš? Otravného pomeranče, ty? A proč? Dal, zeptal bys se, aby mě dal podpis. OK. Dám normální otázku, ne žádný už apokalypsy. OK. Takže, jak bys chtěl umřít? Buď to rozežráním, jakože tě Chápu. rozežerou tě úplně vnitřnosti, nebo rozseknutý na vejpůl. Tak asi rozseknutý na půl. Já taky. Protože bych nic necítil. No cítil září odsaď, anebo takhle. Já bych takhle. Že jo? Abych nic necítil. No, tak já asi taky tak. Takže, kdybys byl vedle Boha, na co by ses ho ptal? Jaký byl jeho první sex? No, děkuji. A ty? Jestli bych nemohl být nesmrtelný. To pičo, hele.
Wolverine. Wolverine. Tím ti můžu klidně udělat. Jenom toho fakáče, ten dobrý. No, další otázka. Tak. První pusa. Ne od mamky, jo? Ve školce? Od mamky ne. Ve školce? V druhé třídě. Mám říct Angličankou. jméno? Mám říct jméno? Ne, neříkej radši jméno. OK, měl jsem. Já taky, pusu. S jednou holkou. Já taky. No, tak teď ty otázka. OK, úplně poslední otázka. Ne, ještě dvě tam budou. Jsou. Aha, to jsem se nevšiml. Takže, Čapet. kdybys si mohl vybrat na neviditelnost 10 sekund nebo lítání 1 metrem. Chceš lítat 1 metr nebo být neviditelný na 10 sekund? Záleží, jak to myslíš, 1 metr. 1 metr jako krok, 1 metr na zemi. Nad zemí, 1 metr nad zemí. A jenom, že bych to takhle stál, jo? Ale byl bys Vyberu si neviditelnost, protože bych šel do banky. přesně. Sakra, zase. Jo. A jo, to můžu dělat víckrát, to mě nenapadlo. Poslední otázka. Počkej. Ne, ještě dvě. Ještě ty jedno a potom já poslední. Ty jsi Jo. začal, já končím. Otázka. Kluk nebo holka? Koho bys si vybral? Kdybys byl poslední člověk na zemi. Jestli bych byl kluk nebo holka? Tak kdybych si vybral kluk, protože jestli... Není to gejský, jo? Kdyby si vybral kluka. Protože mám více síly a mohl bych šplhat. Mohl bych i otevírat věci, které jsou hodně silné, které ženský třeba neumí otevřít. Vzal bych si ženskou, ale kdyby mě bylo 18, tak si ji beru určitě, protože... OK, to stačilo. Takže, poslední otázka. Kdybys byl na prvním místě na Gimple, Tam neudu. mezi Jaroškou nebo počítačovým Gimplem, co bys si vybral? Ani jedno, protože chci dostat základku a tam chci vypadnout hnedka. OK, Jsi prsťákem. to bylo všechno. Ještě ty nějakou, ne. To jsem řekl. To se vám video líbilo. Jsou 2 videjka, jo? Dejte nám like Odběr a nezapomeňte mu na dát... komentář. Jo, nějaký komentář, to bych měl dělat, protože já už fakt nevím. Vím, že už to mám teprve 2 týdny, ale je to nuda. Už něco točit fakt nemyslím. Já se s vámi loutkám, počkej. Alexi. No? Lexo. Ne, jsi Alex. Lexo. Pochází z Rumunska, takže on je to Ošit. to. Ošit. Mám tě placenýho, tak to hned. A jestli se vám videjko líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, nějaký komentář a já se s vámi loučím. Like. A tenhle už vypadá. Dislike ne. Já se s vámi loučím a příště u dalšího videjka. Já se Čapet.